Karel Raška je otcem české epidemiologie. Narodil se roku 1909. Již během studia medicíny odhalil unikátní metodou jako první na světě přítomnost syfilidy v srdeční chlopně mrtvé ženy. Ve 30. letech se stal vedoucím oddělení epidemiologie Státního zdravotního ústavu. Velká zkouška přišla v pevnosti Terezín, kam se z vlastní iniciativy vydal pomoci s hromadnou nákazou skvrnitého tyfu, což se mu po 5 krušných měsících podařilo. Po válce se výrazně podílel na boji s tuberkulózou, klíšťovou encefalitidou, žloutenkou a dalšími chorobami. Vymyslel plán epidemiologické bdělosti, kterým se dodnes řídí Světová zdravotnická organizace, jejíž divizi infekčních chorob vedl. V roce 1964 vytvořil úspěšný plán vymýcení pravých neštovic ve světě a také zajistil financování tohoto plánu vládou USA. Byl celosvětově uznávaný, ale jeho heslem bylo světská sláva, polní tráva. Za nezměrné zásluhy mu Neuron in Memoriam uděluje čestnou cenu. Jeho synové Karel a Ivan tvrdí, cena Neuron znamená, že i v Česku se nezapomíná na světový význam práce Karla Rašky.